Quando se mete aqui, sai. Thank you.
Podobí, pojď. Pojď, pojď. Kde to je růža? Hádio. Hovno růža. Už je tam sedí. Kdo je tam taky rychlík, ty vole? To nebyla Háňa. Bylo. Jo, jo. Já si myslím, že byla tam jenom ani růža, ona tam sedí, že? A tam to, ten druhý gol si dali vlastně nějaká Slovácko. Co? Nic. To je ono. Někdo klíčky? Zalit, zalit. A jde se mnou.